A já jsem Maky a vítám vás dneska v další Robloxu. Dneska tady mám Fashion Final s Vendou. Čus. A máme tady krásný, jak to říct, ježíš, mi vypadlo úplně slovo, jak to mám nazvat. No prostě máme tady udělat oblek na interview. Ano. A jakože, co si lidi vezme na sebe? Koukej, tohleto. Dobře, jsi ostrovní dáma. Prostě víš co, na rozhovor s někým si vezmeš kokosy. Na prsa. Prosím, až budem dělat nějaký rozhovor, vezmeš si taky kokosy. Na prsa, ideál. Klidně na zadek, jestli chceš. Klidně, tak jo. Beru. Je škoda, že tady tohleto nejsou šaty. Se mi líbilo víc než jakože... než ten, no chápeme se, prostě jako, že to je takhle jako kalhoty. No jasně. Počkej, co já si vezmu? Mně se tady nic nelíbí. Nějak jiné teda. Je to taky trošičku jako těžký teďko, abych se přiznal. Jdem ke klukům. Jdem ke klukům. Budu holka, ale budu asi mít klučičí oblečení, když to si tak vydělám. To nevadí. To nevadí, asi tak myslím. Ale oni tam mají prostě, že si tam můžete vzít košely a tak a prostě to vypadá líp. Ne zrovna potetovanou, jo. Ne, to se mi taky nelíbí. Ježiš, to je divný. No, tohle je třeba hezky. Co máš? Jakoby tričko, sako a bílý kaloty. Dobře. Budu jakože dáma. V klušičím. Ok. Jo? To je moc vlasů, to se mi taky nelíbí. Jdem si do VIP pro nějaké vlasy a pak si samozřejmě vezmeme nějaký ksichtík. Ale mám asi prostě náladu na tyhle ty vlasy a nechci se mi to obarbovat. No, jakože já už něco Ježiš. Mám, sice to teda jako není outfit na interview. Jako prostě se mi ten outfit líbí, jednoduše, protože ono jako špatně... No. Se dá říct, jako je to outfit na interview, jako co, jak to sakra chceš jako říct, víš, jako. Jak no, to chceš popsat? Nevím. Já právě taky nevím, no. Mně se tady nic nelíbí. Tak si jdem říct pro obličej. Protože já nevím, jaký vlasy k tomu, tak když tak budu plešatá. A ty už nejsi? Ne. Jen aby. Nebo prostě vezmu si na klasický vlas. Ty jo, lidi, fakt teďka nevím. Teď já si vás sama nevím. Já mám na sobě brýle, jsou tak hnusný. Něco, co je jako vlasy, co byste, tohle bych si třeba dala, jo. Ne, nedala. To je jako, kdyby to byla, kdyby ta patka nebyla až tak jako úplně přes ty vlasy. A tohle by šlo. Tak asi okej, okay, ale bylo to jako, že prostě nevidíte do ksichtu, tak to se mi fakt nelíbilo. Ok, to by možná šlo. Ještě bych samozřejmě si dala něco jako na hlavu. Jako já už že... to vidím, že Maky na mě zase zhejtí v obličej. Jo, to tak většinou bývám. Klasika. Promiň, ale fakt to je vždycky hnus. Já si vezmu tohleto. Nicméně, já mám tady jako nějak ten oděv asi hotovej, jenom si vezmu ještě nějakou kabelku. Jako vždycky a nějaký ty věci kolem mě, aby tady to nějak jako lítalo. No jasný. Většinou, že jo? Aha, aha. Dobrý. Já nevím, já bych chtěla ještě něco na hlavu, ale mi se nic na hlavu nelíbí. Chceš něco na hlavu? Nemám nic na hlavě, ale mám obličej, vlasy i oblečení, takže... A dobře. By to teoreticky jako... mělo být celé. Dobře. I kabelku mám. Maky, vypnul hudbu. Jo, pardon. Vypínám hudbu. Nejsem si moc jistá, že se mi to líbí. Hele, uvidíme, nicméně. Já jsem to celkem jako zvědavej. Jak tohoto dopadne. A to není vůbec špatný. Hej, to je dobrý. Ty vlasy se mi líbí, jak to má barevný. Jo, mě taky. No má poprvé v životě dávám 4. Já dávám 5. Teda, jo, cože? Až tak. No, se to líbilo. Aby to někdo nestihl, připil se a nestihl to, anebo tam stále trubka. To je druhá možnost. Nevadí. Jinak viděla jsem někdy komentář, že se mi nějaká slečna ptala, k čemu jsou tady ty coiny a hvězdičky. Hvězdičky víš, ne? K čemu jsou? No to dostáváš ty, jakoby hvězdičky.
Jakože to máš jako rank, že jako jak seš dobrá, jako takže můžeš jako získat lepší rank. No jasný. Nejlepší je to fashion. Jsou tyhle hvězdičky, co dostáváte. No, nejlepší je fashion famous a to máš, že máš 15 000 plus, jo. Já mám 1996. Prosím, to jsem já. No tak to je hnus. Promiň. To je fakt hnus, sorry. Nevadí. No, Maki, my máme top model, pokud se nemýlím. Jo, asi jo. A ty coiny, ty jsou pro nic, ne? Ne, ty, to jsem já. Co to máš do prdele na hlavě? Mně se to líbilo. Chtěl jsem být takový roztomilej. Roztomilej. Takže tohle to bys ty vzal na interview. Ano. Do televize, do časopisu. Ano. Kdybych byl holka. Časopis. Jinak ty peníze jsou na kupování věcí, které nejsou normálně v nabídce, chápem se. Okej. Okay. Takže když tam prostě nic si nemůžeš vybrat, tak si prostě zajdeš tam do takového salonku, tam je jako část, si tam zajdeš a vlastně tam je, cože? Do toho salonku a koupí si to, dobře, to jsem nikdy nedělala, jo lidi, já to nepoužívám, takže fakt jsem taky nevěděla, takže slečno, pokud se koukáš, tak aspoň víš, k čemu to je. Děláš si srandu? To si děláš legraci, ne? Já to hrát nebudu. Pro mě, ale fakt to bylo hrozný. Ne, ne. Jo. Já mám rank celebrita už, novej. Já mám top model. Že tak... jsem lepší jak Maki. Ano, protože to hraješ další dobu. Pšt, to nikoho nezajímá. Ok, my si počkáme těch 12 sekund, samozřejmě já nechodím. A opět máš malou hlavu. No, ano, klasika. Ještě tak divný. A proč máš na tom tričku moji hlavu? To je prosím tě novinka. To teďko si můžeš koupit v tom, v té grupce na Robloxu, co mám já. No. Jak tam normálně si můžeš kupovat že jo, trika, mikiny a takhle, tak tam teďko nově si můžeš kupovat takovýhle medailonky, Maki, a nebo mě. Ježiši Maria, je já si právě mafina. Říkala, že to má, právě teďka jak jsme točili zombie story, tak jsem si říkala, to je jako na tom skinu, co tam mají, to je nějaký divný, ne? Je to od Muffina, Muffin nám to vytvořil, takže lidi, pokud si to chcete koupit, tak stačí zajít na naší grupku na Robloxu a koupit si to. Okay. Ježiš. A je to tady, Maki. Teďka jako máme... Téma cringy, takže to nejdivnější, co dokážeš udělat. A tak to ti celkem půjde. Hele. Tak ty jsi hnusná. Nejdivnější, jo. No, takže udělám Maki. Já udělám anime holku. Já udělám Maki. Teda nevím, jak se dělá anime holka, ale chápeme se. Bude mít zelený vlasy. Je dobře. A nejdivnější... No. Tohle by celkem šlo lidi, ne? Budu jako žensko, chlapo, nevím co. Kde seš? Tady. U vlasů. Aha. Tež máš vlas... Dobře, no. Dobře, já nic řešit nebudu. A když jsi řekl co nejdivnější, tak dělám divnou věc. Tohle a prostě jo, jen tak nevidíš. V pohodě. A žlutý plavky. Nic říkat nebudu. Ježíš, teď vidíte ten zadek. Ukáž. To je divný. Ježíš. Oj, ten předek je divný. Ok, kouknem si tady, jestli něco nebude. Tohle jako já jako nemůžu mít na hlavě. Tak to mě celkem zklamali. Až tak? No jasný. Ani tohle nemůžu mít na hlavě. Jak jako, že to nemůžu mít na hlavě? No, tak. Tak, jakože prostě, prostě to nebudeš mít na hlavě. Ano. Ok, dobře. Ani tohle? Tak mě... No, nic. Radši. Jo, přesně tak. Budu mít křídla? Křídla, jo. Vypadá to dost divně. Já si myslím, že jo. To bych si asi jako v životě nevytvořila. A jako vůbec nikde. No. Jakože fakt vůbec nikde. Dobře, tady mě nic nezaujalo. Koukneme se tamhle.
Samozřejmě asi kabelku a tak to teďka jako nevidím. Já taky ne. To spíš jako chci nějaký... Já mám duhový číro. To by šlo. Sice je to tam divný, ale to by šlo. Proto je to divný, to je dobrý. Písničky, hudbu bych si mohla zapnout. Jo, a nebo ještě tady mám jako takovýhle křídla, jo. Ty se mi líbí, možná ještě víc, ale... Teďka jsem něco vykřiškovala, co jsem nechtěla. Ojojoj. Ne, vykřiškovala jsem to dobře. Jo, tohle se mi lidi líbí ještě víc. Ajeje. Tohle je mnohem lepší, škoda, že nemůžu mít i třeba víc ksichtů na sobě, to by bylo taky hustý. Ne? Ne. Okej, okay, tady to je. Sice bylo divný, ale divný, že bych si to neoblíkla. Ježišmarja, co to mám já na sobě? No, na to jsem zvědavá, protože většinou divný věci vytváříš. Třeba teďka to bude hezký. Mám topovku. Máš topovku, jo? Ježiši. Dobře, tady někdo dělá princeznu. Ještě tady jsme nebyli. Nebo byli jsme tady? Je, už to mám hodně na hlavě. Ok, tak hlavu si teda dávat nebudem. Já mám takovou, ježiši. Oh, tohle vypadá ze zadu dobře, nevím jak to vypadá zepředu, ale jo, typala bych, že o čem vedná mobil, tak je tady. No máš se na co těšit. To je dostatečně divný, to Maki, vůbec k sobě neladí. Těš se, dobře, budu se těšit. Jdem na to. Dobře. Jsem zvědavá, když říká, že to bude fakt hrozný, takže se necháme překvapit samozřejmě. A třeba se mi to fakt bude líbit. No doufej. Já si myslím, že třeba jo. Teďka. 5 hvězdiček. Koukej na to. Boky zívám. Ano, klasika. Maria Luzia YouTuber. Tohle ta vypadala dobře ze zadu. To je jako taká ledová spíš. Královna, mně se to líbí celkem. No, já dám jedničku, protože sorry. Nej to ten design, co tam má být. Pardon. Tohle se mi líbí, není to to, tak dávám ale dvojku. Ale tohle je fakt hezký. 5. Ne, jedničku jsem dal. Ne, to taky není divný, teda to tělo je divný, ty ruce jsou divný. Má nějakou ošklivou postavičku v Robloxu a Maki zívá opět po druhé. Maki. Pardon. Nezívej. Hele, Vendo, tak co? Ahoj. Jo, ty nemáš kalhoty, jo? Ne. Ale musím říct, že výjimečně to máš fakt dobrý. Prostě... Týk. Ale teďka nevím, ale jestli to píše na tebe nebo na tu týpku před tebou. Ale na ní, podle mě. Nevím, objevilo se to tam, když jsi to tam měl ty. I am Miss Pinky. To ne, to je jak takový prostě princezna. Jedna. Takže pardon, promluváme se. Věřím tomu, že se to určitě někomu bude líbit, ale je to taková princezna prostě. Není divná princezna, kdyby byla divná princezna, tak by byla divná, ale není. Ok, tohle zase nikdo nestih. Takže jedna, jako vždy. Ano. A doufám, že tam bude někdo lepší, než jsi ty. Budeme. Třeba já. Fuj. Co? Ne? Ne. Ježiši Kriste. To je fakt divný, že jo? You copied me. What the fuck? Každý kopíruje, chápeme. Co? No, uvidíme. Ježiš, tohle je sladký. Tohle je sladoulinký. Ne, cringe. No to ne, je to sladoulinký jak cukrový. Ok, jingle bells. Tohle je fakt rostomný, tohle se mi líbí. To je fakt hezký. Hobbit. Tak pojď, hobite. Ježiš. Jo, tak to je divný. Bože můj. Ej, to se mi líbí. Tohle je divný. Sice není to tolik, ale dávám taky 5. Ale Venda je lepší. Oh. Delis of... Je dobře. Takže máme Ondru Vlčka ve videu. Okej, okay, dávám 4, jo? lepší ksicht příště nebo oblečení, jedno z toho změnit. Jinak to bylo dobrý. A kdo vyhraje? Mohla bych samozřejmě já, že? Sakra! Yeah. Já tam vůbec nejsem! Tak to mě zklamalo.
Nice. To mě zklamalo, lidi. To mě zklamalo. Já byla lepší. 10 jako bodů. Kolik jsi mi dal bodů? 5. Takže všichni dělají po jednom. Parchanti. Jo. Nevadí, třeba příště to napravím. Možná si dám ještě jednu hru, počkám si těch 30 sekund a dám ještě jednu hru. OK, máme tady teda další, teda poslední kolo. A sedím. Prej, cítím se cute, ale asi se potom vymažu. To je téma. Takže něco fakt hodně sladkýho. No, jakoby jo. Tak to teda nevím. Co je dostatečně sladký? Tyhle ty vlásky. Budu Barbie. Budeš Barbie, jo. To by mohlo být dobrý, ne? Asi jo, ne. Dám jinou barbu. Pořádná Barbie na lidi. Hele, můžete mi říct, proč tady není růžová, ale dáhavá mi to fialovou? Nevím. Vždyť jsem jak tenhle koberec fialový. Koberec? Nebo co to je? Podlaha? Co je fakt roztomilý, jo. Já už jdu hezky na vlasy, mně tohoto prostě jde. Mně teda ne. Já nevím, jak by měly vypadat fakt jako krásný, bombastický. Můj fakes, jak je jak venda, když po něm maky nic nehodí. Už jsem dlouho nic neházela. To je pravda. Začínám se dibat, už to vidím, že... Ty vlasy se mi lidi nelíbí. Takže... Pak to půjdem změnit. No, já teďko přemýšlím, co jako nějaký detailíčky tady. Mně se nelíbí ty vlasy, ty jsou divný. Kdyby to měla nějakou fofinu, tak neřeknu, ale ono to žádnou fofinu nemělo. Fofinu? Fofinu. A nedělá mi to prostě růžovou. A dělá mi to fialovou a fakt to vypadá hnusně. To bylo růžový, tak to vypadá líp. No já normálně jdu už třeba do VIPčka, protože ještě nějaký bonus si tam chci na sebe hodit. A jinak mám asi všechno. Musím říct, že to bylo hrozně jednoduchý. Teďka už to růžový je. Ježiš, tady je. Prostě asi to je tma. To je asi tma. Tma? Tma. Já třeba tohle jako to jako taky nemůžu si vzít. Tady maně se lidi nemůžete brát věci. Tady to je rozbitý. Jo no, nejde to. To je celkem škoda, to bych si na sebe dal. Já taky právě. Hej kámo, tady mě někdo kopíruje. Kdo? Estelle. Ona mě kopíruje. Lol. Má chodí za tebou podle mě na 100%. Máš i kabelku? Ne, to si nemám, nemám. Kabelku si... Oh, já se zničila křídla. Jak... A třeba kabelku tady vůbec nemám, jo, takže si jdu zpátky pro křídla. Mají to rozbitý. Lidi, nevadí. Musíte uznat, je to rozbitý, takže to začnu hrát, až to bude opravený. Nevadí. Já už jdu asi taky pro nějakou kabelku, nebo já nevím. Já nevím, asi nebo si dám něco jiného do ruky, abych byla jako více roztomilá, že ta kabelka se mi moc nelíbí. Já mám srdíčko v ruce. Ta týpka. Ta je stát, tady úplně kopíje totál, hele. Vzala si něco jiného do ruky, aspoň něco. Aspoň něco, no. Tak co lidi, to by šlo, ne? Teda sice to není až tak moc úplně eňňňňňu jako roztomilý. Ukaž, kde jsi. Nebo bych si rychle ještě zmínila něco jiného, ale zase se mi proto nechce pak běžet až do zádu. Pojď, Maki, já ti udělám fotku, aspoň. Otoď se. Ještě blíž, pojď, tak. Aspoň máš fotečku. Nebo tohleto. Ne, to je máte hnus. Máme stejně ksicht, víš o tom? No vidíš. Tak jo, nechávám si tohle, sice ty rukávy vůbec k tomu nepatří. Ale nevadí. Ale to vůbec nevadí, byly to vlastně rukávy od toho jinýho trička. Ale to nevadí, nevadí, nevadí. Nevím, zajímavý pozadí k tomhle tomu tématu. To teda. Já dělala spíš nějakou pohádkovou pohádku, postavu, ne pohádkovou pohádku, ale postavu. Co taky říkám, pohádkovou pohádku, co? No, prostě stává se. Jedna, to se mi nelíbí. Jiný obličej a šlo by to, dávám trojku. Kdyby tam byl jiný obličej. Uvidíme, co bude dál. Musíte si dávat. Aha, Estelle. Ha. To mě kopíruje. Takže dávám jedničku. Ne, třeba se jí to prostě líbilo, dávám dvojku.
Já jsem vzal kopírka. Neměla jsem oblečení, takže mi to nevadí. Dobře. Sice tohle bylo hezčí, ale nevadí. Just Martix. To má být jako dostupný. Pět Martixy. Jsem dal. Dobře. Pět jsem dal. Martixy. O tom si asi popovídáme, že nevíš, co je roztomilý, jo. Třeba štěňátko, proč si tam nemůžete přetvořit i na zvíře? Ahoj, to Barbie. Jsem já. Vendo. No. Škoda, že jsi nedali mý kalhoty. Ale to Barbie je teda výstižný. Ale tím, že to byly, jakoby ten chápeme se tam to. Kompletno to bylo. Tak se mi to nelíbilo. Nevadí. Zase, ten týpek asi nehraje, jenom se připojil. Dobře, opět má, to je ten stejný týpek, co jsme říkali, že má divný ruce. Nevadí. Takže tak, teďka je Maki. Takže pět, no. S lízátkem a se sedíčkama. Lízátkem se srdíčkem. Hej, když mě teďka slyšíte mlaska, tak jim víno, jo. To je takový to, znáte ten pocit, když jsme se bavili o tom popcornu, jak ho máte před tím počítačem a prostě máte na to chuť, tak teďka tady mám víno, kde já mám trojku, ne dvojku. Tady máte víno vedle sebe a taky na něj mám chuť. Wow. Takže jsem zřešila, vzala si jednu kuličku. Zřešila? Jaj, škoda, že ten obličej a trochu jiný oblečení. To teda. Škoda, škoda, škoda. Tak já chápete, to Maki zhřešila. Maki zhřešila s vínem. Jo. Hrozný. Jo. A teďka jsem se napila čaje a není moc dobrý. Už je studený totiž. Jej. A já tam zase nejsem. Ale hlavně, že tam je Martix. Ne? Myslím si, že tohle opět dlouho hrát nebudu. Nevím. No co? Nevím. Já za to nemůžu. To nemá cenu. Minule vyhrávám, mně se líbí, když vyhrávám, jo. Ne, kecám, nevadí mi to, že jsem nebyla ani jedno na nějakém umístění. Jo, byla jsem poprvé. Vlastně byla. No. Pravda. Nevadí, že teďka nic. Nevadí, třeba příště to napravíme a příště se třeba zlepším, uvidíme. A my se vidíme u dalšího videjka, typu, že se mi asi fialová opona nedá pryč. Nevadí, já už to vypnu. Nevadím. My se teda vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.